Tak čau. Chci vám ukázat můj nový stroj, co jsem koupil. Je to minibike. Čínský minibike. Repsol. Tak. Zatím tohle je moje druhá jízda. Zatím se s tím tak nějak seznamuju. Jinak zatím se mi povedlo skurvit spojku. Z karburátoru furt teče benzín. Nevím co s tím a už jsem to koupil vlastně se špatnou stopačkou. Se musí předělat celý ten držák. Tak je tady udělaný další kohout, aby se nemusel používat ten dole, ten je nejspíš zaslepený. Jinak, jak jsem říkal, koupil jsem to za 2000, je to docela v pěkném stavu. Koupil jsem to jako nepojízdný stroj. Jediný, co jsem u toho vlastně dělal, takže jsem vyčistil karburátor. Nastavil jsem novou hladinu a přišla tam nová svíčka. Protože tam ta nechtěla pod tlakem házet. Jinak musím říct, že to jede docela pěkně, až na to, že tam ještě pořád něco, co blbne, nefunguje chcípák u toho. A vždycky to nějak po nějaký chvíli chcípne, jako kdyby tam nešel benzín, jako kdyby bylo něco ucpanýho. Takže to se ještě bude řešit. Třeba ten kohout, ten dodělávaný, ten se mi nějak nelíbí, protože mám takový dojem, že nefunguje tak, jak má. Protože tadyhle ještě filtr a upal jsem se po wafu. Tady je filtr a je vidět, že je zase prázdnej. Takže něco se tu děje. Zase. Ale benzín tam je. To vytáhnout nejde. Já to takhle vemu a strčím to někam do prdele, vole. Sráč jeden zasranej. Ty moje Repsolko, pojď sem ke mně, holka moje, snad se ti nic nestalo. Ty holka moje, pitomá. V pohodě, vypadá to, že jo. Hej, to je svině, ty vole, ty do prdele, vole, ty svině jedna. Sráč jeden zasranej, vole, už ho nechci nikdy v životě v baráku.